Ak sme v Úvalech, a pozor, tady nám zrovna něco jede. Takže pokračujeme dál. Je... Kolik je? 17.40. My jsme v Úvalech. A dneska bychom rádi natočili nakládání Slovakie ve dne. Takže odsaď se přesuneme do Prahy. A pak někam dál a budeme končit, počítám tak, ve 2 hodiny v noci v Českém Brodu. Uvidíme. Takže čekáme na Valašku. Jsme na nádraží, čekáme, až se nám tady připraví vagóny na nakládku, což mělo být asi za chvíli, jsou tam nějaké auta, nějaké motorky, tak zkusíme něco natočit, tady máme hlavního natáčeče. Ne. Jo. Ne, nejsem, já jsem jenom držák. Tak my jdem na to. Pan pracovník nám tam připravuje vagóny, aby na něj mohli najít auta, ale aut tady je pomálu, řekl bych, že zatím jenom jedno. Jsou tam motorky. 1, 2, 3, 4 a jedno auto, třeba přijde ještě další. Tak je 19.01, 19.05 by se mělo začít nakládat a máme připraveno zřejmě. Pán už tam zasedl a už bude čekat jenom, až mu najedou auta.
Tamhle vepředu je připravený velký Lego, který to pak přesune na konec vlaku Slovakia, který odjíždí 21.00 a my ho budeme chytat určitě ještě v Úvalech. Tak tady dojela další skupina motorkářů, na který jsme čekali zřejmě. Jaké zpoždění. A mám pocit, že už se bude moct začít konečně nakládat. Tak nám, už nám jede první motorka. Je jich celkem 8. A všechny se mají narovnat napravo údajně. Povídal pan velitel. Aby se nám pan motorkář nepraštil do hlavy někde. Ještě, že má přilbu. Že pánovi se to nějak nepodařilo. Zřejmě nepochopil, co to je napravo. Aha, to bude cíne. Tak to bude motocross. Aha. Pozor na hlavu. Pozor. Tak to bude náročný. Velká motorka. Velké problémy značí. A na lyžáka, jak na závodech. Je to Němec? To nevíme. A pozor, tady už je další. Pozor na hlavu. A je to makačka. A pozor. Aby to tam nepostavil na zadní. První tři motorky jsou na palubě, tak uvidíme, co bude dál. A už nám najíždějí další, ty to vzali razantně trochu. Asi nejedou vlakem poprvé. To budou asi zkušení cestovatelé. Tak pojďme do toho. A. Statečně bez přilby, o hlavu se nebojí.
No, jsou tam všichni čtyři a teď už by měl následovat jenom nějaký auta. Tak a takhle vypadají naložené motorky na autovlaku. Přikurtovaný, zajištěný. Každý jezdec si to zajišťuje sám podle instrukcí pana velitele v modrém tričku. Za chvilku už nám začnou najíždět auta. Mají na to ještě tak 5 minut podle časového rozdílu. Tak jsem zvědav. Mandelinka vyráží do akce. Nakládání je do 19.30, takže máme 19.45 a začínají nám najíždět auta. Znělo další, tak pojďme. Ruční brzdu vypnout alarm, základní dva pokyny, aby se nevybila baterka. Další.
tohle je Košičan, ten jede domů. Pak nám to tamhle vzadu jede. Nádražní závodní stroj a mizí nám za lesíkem. A jedeme nahoru. Tak teď se panáček dozvěděl, že má 3 auta a ne 2. Což já už vím asi půl hodiny, protože je tam vidím. Ale pán asi tak daleko nedohlédne. Takže je to opravdu profesionál. A tamhle se nám vrací mandelinka z akce. Ale to je asi jiná mandelinka. Není brouk jako brouk. Ten pojeď zřejmě nebyl vyslyšen. No a máme naloženo.
dalšího nebudou a my se přesuneme do Úval. Možná ho tam stihneme při průjezdu. Tímhle nákladním vlakem potvrzujeme, že už jsme zase v Úvalech a je 21 hodin skoro a čekáme na Slovaky, která ve 21 by měla vyrazit z Hlaváku a ve 21.15 zhruba, pokud nebude na svém pravidelném průjezdu vlak zpožděn, zpoždění se může měnit, tak by nám tady měl prosvištět a my si ho nafilmujeme, jak veze ty motorky a ty auta.
To je R882 Slovácký Express. Tady zubr a něco tady řešej. Tak někdo asi přestupoval nebo co?